My jsme si tady s radarem zkoušeli před hrou hodit, jak nám to vyjde. Tady mistr hodil CritFail a já mám 20 jáše. Nice. A few moments later. V tom případě tě poprosím o prvního z této kampaně. Je to 1. Další na řadě je nicméně Ukard. Ukard chci, aby prostě instantně zaútočil na jedno z těch goblinů, když je vidí, jak z toho velítla. Dobře, ale nechci... to je CritFail. Kámo, ty házíš blbě, když neházíš. Kámo, jsem poznat, že je tvůj, ty vole. S tvojí osobou mám trošku problém. Hele, tak tady máš prostě za každýho z nás 3 stříbrný a prostě to zaplatím. Perfektní, děkuju. Bylo to tak těžký? Taky mám Eldritch Blast, vzalo se. Já nevím, buď to jí zaplatím, nebo jí ustřelím hlavu, tak... Prostě drží očima, snaží se tě číst. Vidíš na něm, že tě rozabírá. Tam nic neuvidíš. Nekecej. Ty seš frajer, ty vole. CritFail? Neuvěřitelný. Lesem se plížej 4 harengoni. Tato parta harengonů na všechny namíří svoje luky a šípy, ale v momentě, kdy lídr tady těch harengonů spozoruje Kara, tak složej zbraně a ten lídr se představí jako David Hazelhob a já vedu tady tu partu, říkáme si Night Riders. Já bych jenom představil tady naši partu, říká tohle Čoko, pak ukáže na dalšího, k tomu se říká Ouško a pak ukáže na toho posledního. A já bych tě k snapy poprosil, jestli by se mohl popsat a představit jménem. Jsem nařvaný zajíc v dost hustý zbroji s velkým štítem v velikosti asi 70% mýho těla, který se jmenuje Soufan. Já vylezu Růženě spoza zad. Co tady děláte, paní Hopíci? David se podívá na Soufana. Myslíš si, že jim můžeme věřit? Mně se to vůbec nelíbí, šéfe. V ten moment, kdy začne mluvit, tak začne dělat... Něco k smíku, frajere. Nic. No já taky zatím nejsem úplně přesvědčený, ale je tady jeden, který je prostě náš. Co jsi jeden z nás? Přížec to říkal, že jsi syn? Jsem syn Hemra Forgesona. Forgesona? Který je syn Forge Smithsona, který je syn Smitha Hopa. Smitha Hopa Forgesona? Proč šišláš? Sefe, oni si ze mě dělají prdel. Pro lidi, kteří nejsou odsaď, může být občas trochu náročný se tady orientovat, že jo, Soufane? Jasně, šéfe. Máte mezi sebou někoho, kdo umí stopovat? Asi jako kdybyste potřebovali vyloženě někoho jako stopaře, tak vám úplně nepomůžu, ale něco trochu jsem asi jako zvládal dřív. Jak to mám jako chápat, že jsi uměl stopovat a už neumíš stopovat? Všechny tyhle ty věci, které jsem dřív jako uměl, tak už prostě nejsou tak dobrý. Šéfe, ten týpek mluví jak debil. Ten zajíc vzadu se mi začíná líbit, Karo. Oni tam něco opíkali? Pečou tam na tom ohni maso. Tak Soufan tam přijde, že jo, k tomu ohni, kouká na to maso, podívá se na ně. To pak to pečete. To je Daněk. Daněk se jmenoval jeden můj brácha. Jsem rád, že jsme si to minule už vyříkali. Počkej. Minule vyříkali, já jsem slyšel, že vy se znáte? No tak párkrát jsme se tady s chlapcem už potkali. A proč to s tím masem? To jako oni jako jedí králíky, jako jestli to chápu správně? Ne, oni už nejedí králíky, ty už nejíte králíky, to je Daněk na tom ohni. Řekni to, je to Daněk? Je to Daněk, jasně, že to je Daněk. Fakt je to Daněk? No, hoď se nature. 8. Jasně, že to je Daněk. Jste všichni víceméně schopní odposlechnout to, o čem se baví. A prostě baví se víceméně o tom, jak je to prostě na prd tady hlídat tady ten vejtah. A vy dva, Jimimis a Motýlek, si všímáte, že oba dva mají na pravý dlani tetování. Jsou to 4 vodorovný rovnoběžný čáry. Soufané, no víš, co znamenají ty čáry? Mám nejmenší tušení, ale vydrž, musím se spojit s Davidem. David příjem. Máme tady kontakt. Dej mi situation report. Na západní straně uspevněných paučin, nákladní výtah, 2 ozbrojení muži mluví elftinou. Eladrinové. Ok, rozumím. Je na nich něco zajímavého, něco podezřelého. Mají hlad. Po těch čárách mu řekni. Mají hlad a mají čáry. Specifikuj čáry. Styvicem čáry hlady. Já jsem si poprskal monitor. Prostě tam nějaký houby? V podstatě jako všude najdeš nějaký houby. Skvělý. Kapiknu nějaký houby. Hoď si D10 a to bude počet hub, který si utrhla. Mám dvě houby, jednu s ním. Dobře, D20, prosím. 15. Co se stalo je, že jak stojíš, tak ti najednou prostě upadly dlaně úplně na zem, ale jakože jsou furt teda připojený k rukám, ale prostě mám dlouhý ruce. Ruce se ti natáhly na zem. Hele, a začnu dělat kolotoč. Jestli se točíš kolem dokola úplně, ta odstředivá síla pošle ty dlaně ještě jako dál, takže teďka ty ruce mají třeba 2 metry, každá. Yes! Já mám strašně dlouhý ruce. Vidíte, jak Soufan šílí, protože jsme pořád žijou v té trávě, jo. Pořád jako vlastně ve steltu. Já si v hlavě řeknu, že se ti to asi nebude líbit, brácho, ale to tělo mám počený na chvíli po řadě let a chci si to užít. A sežeru tu druhou houbu. Takhle jak si strkáš tu houbu do pusy, si říkám, ne. Hele, buď to bude dobrý efekt, který nám pomůže se odsaď dostat, a to je dobrý pro tebe, anebo to bude něco, co nám třeba zastaví, budeme muset počkat, a to je dobrý pro mě, tak jako tak je to win-win. Já nechci švejkačkový ruce. Jako, ty hajzel. 4. Nohy se ti proměnily na kachní nohy. No, nechcete si tady rovnou udělat maženici. Já se podívám, jestli mě ještě nějaká houba. To chci tak žeruji za 2. Tak, zatím nevíš, co to je, jo? Vidíš, ne všechny houby jsou tak špatný. Byla vlastně docela. Tak jakmile promluvíš, tak zjistíš, že to zpívá. No vidíš, že to nebylo až tak špatný a docela dobře. A teď ty Eladrini, kdo to tam je? Co má u sebe ten týpek, kterýho já teďka odpárávám od těch pavučin? Má u sebe ten roh? A je to roh, na který se dá troupit. Je to nomezat prostě roh. Já půjdu za motýlkem a říkám, já už mám 2 hudební nástroje, mám zvoneček a ten roh, ale neumím hrát na roh. Chceš ho? Ten roh je hodně důležitý a já mám trošku strach, že by ti ostatní nevěřili a chtěli by ti ho vzít. Tak to bude naše tajemství, nech si ho, jo? A few moments later. Růženo, mám jim říct, že mám ten roh? Můžeš, ale já se s tebou klidně vsadím, že ti ho budou chtít vzít. Tak já jim ho nedám, já jim to jenom řeknu, že ho mám. No já mám roh. Super. Approved. Já ho zkusím vzít. Ale já ho hrozně pevně držím. Můžu si hodit. A takhle zvednu, říkám, já mám roh, ale nikdo mi ho nevezme. Nezapomeň, že už nemáš dlouhý ruce, jo? Bude to jako grapple contest prostě. Kolik máš? 15. Kurva. No. Vrátíme ho. Jimimis, já ti ho rád vrátím. Ne, já ho chci teď. Ale nebudeš na něj troubit. Ale já na něj netroubila, já jenom říkala, že ho mám. OK, vrátím jí roh. Díky, vidíš? Pěkný, cením. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Vzadu v rohu sedí jeden grung. Asi metr vysoká rasa žabých lidí, který vypadají jako takový ty jedovatý žáby z toho pralesa. Má zelený a černý fleky po celém těle, oslizlou normálně jakoby kůži, úplně černý oči. Tam tak sedí a kouká na vás. Když se potkáte očima, on udělá takový... Tak já bych si zapnul Comprehend Languages. Nazdar, ty mi rozumíš? No jasně, tobě tady nikdo nerozumí? No. Ty vole, tak to musí jít hrozně napřed. A co ty tady děláš? Já jsem tady, on nahoře mě chtěl zabít, tak jsem tady s ním. Zeptej se ho na Goldsteina. Znáš Goldsteina? No. Neznáš, takovej ten, co hrát hulí. Myslíš, protože jsem žába, že se znám se všema žábama, to je rasistický. A nemáš trávu? Nemám trávu. Are you sure about that? Kus ho olíznout, možná to s tebou něco udělá. Objevím se na přátelství. Já jsem vdovec teprv rok a na tohle nejsem ještě připravený. Dobře, promiň, tak já ho jenom rychle oblíznu. Ježíš sakra. It's Mimis. To nevíš. A hoď si na konstituci, prosím. Oh yeah. 5 + 1, mám 6. Na minutu, udělá se ti strašně špatně, jenom se ti odkrví končetiny, odejde ti krev, no mé z hertu zběláš, začne se ti obracet žaludek a seš na nějakou dobu otráven teď. Hej žábo, sorry, já nějak blbě, já musím jít zpátky, ale ty bych to nebylo dobrý. A jak se snažíš jakoby odejít od něj, tak no mé zjistíš, že ti jako nefungují nohy. Ty jsi úplně zelený jako ten žaba. Mimis, nelízej to. Dobré ráno, Morel. Napadla mě jedna taková věc a potřebovala bych, jestli bys mě když tak vyvedla z omylu. Začínají naše jména na stejný písmeno? Takže moji kamarádi mi říkají Mimis. I vím, jak vypadá. S vím, jak vypadá. Nevím, jak vypadá. M. Nevím, jak vypadá M. Máš pravdu, naše jména začínají na M. Jak bych ti to... Já u sebe nemám to... Vydrž, já šáhnu do toho ohně a vezmu jeden horký uhlík a tak jim házím. Říkám, tady, hop. OK, já ti ukážu, jak se... opustím to na zem. Tak, M je jako když vezmeš toho hada, nebo ten, to I, je, vezmeš I. Je dlouhý stojatý klacek. Přesně tak, je to dlouhý stojatý klacek. A ty ten stojatý klacek vemeš a zlámeš ho. No, kolikrát? I need a minute to think about this. Třikrát zlámu ten dlouhý stojatý klacek, tak jo. Takže zlomí... Já bych potřebovala ten klacek. Nevím, tak to napiš to. Já to vlastně můžu napsat, už vychladnul ten hřebík. Uhel. Výchova dětí. Začnu tam vlastně jenom kreslit na zem to M. Tady máš ten... Ne, počkej, já ti to vysvětlím líp, abys tomu líp rozuměla. Ne, to nebudeš takhle rozumět. Teď jsem zmatená. Tak se soustřeď. Dobře, soustřeď se. Women. Greto, ty tady budeš hlídat Růženu a kdyby někdo přišel a něco ti říkal, pokud by to byl muž, tak na něj jenom hrozně výhružně koukej. Doufám, že se jí nikdo nebude na nic ptát. This is not okay. Fakt, chceš zůstat tady? Daleko radši, než na sebe nechat kouzlit nějaký čáry-máry. This needs to stop now. Změní barvu vaší kůže a vlastně vytvoří iluzi dlouhých bílých vlasů a vypadáte všichni tak jako vy, akorát vlastně v dráuský podobě. A few moments later. Stojíte ty, Růžo a Greta venku, ty seš tam na tom provaze, vidíš, že ona je čím dál tím nervóznější. A jak tam chodíte lidi kolem, tak vidíš, že tam z toho davu těch lidí, kteří se tam jako prochází, vyjde jedna drauka. Za ní jdou dva chlapy, dost silní draukové, dlouhý vlasy, skloněný hlavy. Míří přímo k vám. Greta říká, co mám dělat? Utečem? Rozhodně neutíkej, začni kráčet nějakým směrem, jakože mě vedeš. Pojďme k té aréně. Dobře, takhle škubne za ten provaz a jakoby vyrazí směrem k té aréně, ale slyšíte, jak ta drauka říká, počkejte, pardon. A Greta, mám jít, co mám dělat? Asi počkejme. Ona se zastaví, je jakoby vidět, jak polkne a nechá tu paní vlastně dojít až k vám. Co tady dělá ten člověk? A Greta na ní kouká. Tak já řeknu, přišel jsem zápasit na život a na smrt do arény. No vy přírůstek, no skvěle, moc ráda se podívám. Ty přinesla prodat? A Greta... Kejvni. Ten silný. Já koupím. Kolik? Dám 50. Málo. 50? A Greta, paralizovaná strachem. Ta drauka má Vita, jako sáhne do váčku, odpočítá mince, takhle vezme normálně její dlaň, dá jí do dlaně, tu dlaň zavře, vezme si ten provaz vodní, na kterém seš uvázaný, a ona vyrazí směrem pryč od toho chrámu, táhne tě za sebou. Ve chvíli, kdy se zavřou ty schody, tak slyšíte, Floyd se jako nahlas oddechne. Vyleze ven a vidí tam tu samotnou Gretu stát. Kde máš Růženu? A Greta, já jsem ho asi prodala. Já si tady potřebuju udělat takový čaj. To můžeme udělat na ohni. My nemáme co pálit, chápeš? No to je ta spirála. Můžeme spálit tu knížku, když tak. To je ten nejhorší nápad, který jsi zatím měla, a že byla konkurence. Tak zas nemusíš na ní být tak hnusná. To bylo hnusný? Ne, takhle to se dělá mezi kamarádama, můžeš mi to vrátit. Aha, seš pěkně hnusná. No ní. A můžu říct, že smrdí. Ale neboj, to bylo mezi kamarádkama. Takhle? Jo, to bylo dobrý. Děláš to dobře. Přesně takhle se to dělá. Tak jdeme.